zdravím lidi. Ale tak nějak jsem koukal na video od vlogera 88-kovi. Je to řidič autobusu, fajn, v pohodě, mladý kluk. Nemám jakoby nic proti. Ale teď jenom něco musím říct, ale hlavně nevím, jestli určitě chodí na školení, musí, jo, to je proti zákona povinnost, jo, ale nevím, kde ho školí, nevím, kdo ho školí, nevím, kde dělal autoškolu, nevím, kde dělal profesák, ale kovi, pokud skončíš v Miláně, máš za sebou nějakou cestu, v tom vlogu si vlastně říkal, že si začínal v Benátkách, byl jsi tam na pláži, dobře, měl jsi denní odpočinek, to je všechno v pořádku, nabral jsi tam lidi, jel jsi zhruba nějakých 300 km do Milána, tam si měl čekat na kolegu a jet domů. Ano, máš pravdu v tom, že pokud jsi jel oktávkou, tak oktávka na tachograf. V podstatě nejsi hlídaný, jakoby. Já vím, že to není tak úplně pravda. No, ty, jakožto řidič, dle nařízení 561, musíš dokázat cestu od vozidla a k vozidlu. Jo, to znamená, že pokud ty si ale 3 hodiny někde si je nabral, začal si pracovní dobu ve 2 hodiny odpoledne, a mohl si mít ještě 15-hodinový výkon, lépe řečeno, mohl si čerpat ještě zkrácenou dobu odpočinku 9 hodin, tím pádem si mohl jakoby ten výkon natáhnout na 15 hodin. Takže si musel skončit nejpozději 5 hodin ráno, protože ta cesta od toho vozidla se ti započítává do pracovní doby. A i když jedeš tím osobním autem, tak v podstatě musíš udělat bezpečnostní přestávku. To pořád se na tebe tahuje nařízení 561. Jako. Nezapomínat na to. Není to tak jednoduchý. Jo. To nařízení, a není to jenom nařízení 561, kterým se musí řidiči autobusu i kamionu řídit, jako se hodně často se tady tohle toto na to se řeší a z osobní zkušenosti vím, že policie nejenom v České republice, ale i kdekoliv v Evropské unii se na tady tohle toto zaměřuje a je schopna si spočítat moc dobře, jak dlouho se k tomu autu, jo, které je někde ve světě, ať už je to kamion nebo je to autobus, jak dlouho jste k němu jeli. Jo. A jsou si toho vědomi, protože je doba, kdy je obrovská migrace mezi řidiči. A to tím způsobem, že čeští řidiči jezdí pracovat do zahraničí, jo. Auta se nechávají různě po Evropě, po parkovištích, nejenom kamiony, ale i ty autobusy. Jo, předáváte si je mezi sebou. Jo, a oni vědí, že proti k tomu autobusu se musíte nějak dostat. Tak vlastně proto chtějí, aby ta cesta byla vlastně jakoby vykázána do pracovní doby toho řidiče. Aby prostě ten řidič nejel, já nevím, 8-9 hodin tím osobákem, nedojel k tomu kamionu nebo k tomu autobusu, jo, a tam teprve jakoby si začal svoji pracovní dobu, jako jo. Protože po 8 hodinách cesty, jo, té Prahy do té Itálie, tam nabrat lidi a je dalších 9 hodin být zhůru, jo, a ještě s nima tam dělat nějaké tour, jo, že někde vysadíte a
oni se do něj nepodívat a ty vlastně nemáš v podstatě šanci se ani pořádně vyspat, proto to je všechno takhle tak uděláno. Takže kovy bacha na to. Já jsem tě chtěl jako jenom na tady tohleto upozornit. Jako. Jinak ten tachograf vlastně sleduje, krom toho, jak jsi říkal, kilometry a rychlost, tak sleduje vlastně i pracovní dobu toho řidiče. Kdy řídí, kdy odpočívá, kdy má nějakou práci. A zadává se tam právě na začátku a na konci pracovní směny toho řidiče se zadává stát, místo. Odkud, nebo kde ten řidič vlastně jako začínal. Po 300 metrech opustíte kruhový objezd na třetím výjezdu a pokračujte po 4. Ale jo, já vím, jedem na Luzem. Jo, takže jako bacha na to, jo, protože ti opravdu můžou zastavit policajti, já nevím, tady 100 km za Milánem a ty tam budeš mít, kruhový objezd, jo, fajn, začátek, do teďka jsem měl pauzu. Jo, krásně. Ale ty, jak jsi tam dostal? Za hodinu jízdy? To nejde. No, takže fakt dávej se na to bacha. Jenom to jsem ti chtěl říct. A tak zatím čuj. Ale a těším se na další videa. A já možná zkusím natočit nějaké videa ze Švýcarska. Tady toto je moje oblíbená destinace. Tak zatím. Čus.